obrovský závěr. Musím za rybou. Ty, co to je? To bude pěkná ryba. Ty jo, to je pěkná ryba, ty, co to je? To vůbec nedokážu rozeznat. Jak už je trošku večer, tak není vůbec vidět, co to je za rybu. Ahoj, vítám vás u dalšího videjka. Já jsem se vydal na jeden svůj oblíbený úsek. Je to jeden z nejtěžších úseků vůbec na řece tady. A právě tady zalovil bolen zase. Podívejte no. Já tady mám kus klacku, jsem si dal, kde jsem si označil hloubku, koryto. A chytám tady, mám tady takhle jeden proutek na feeder. A druhý prut, právě tenhle ten, jsem si dal na rybičku právě kvůli tomu bolenovi a mám to hozený tadyhle těsně vedle toho, kde zautočil a ten bolen prostě vůbec nechce brát parchant. On to furt tady útočí na všechno ostatní, ale dal jsem mu tam malou ouklej na těžko, ale živou a vůbec jí nechce. Přemýšlím, že tam dám kačenu a nějaký tam třeba uvážu k tomu klacku. Nevím, no. A podívejte na ten nádherný úsek. Je hrozně málo vody, tady vidět na těch kamenech. Normálně bejvá ještě o 20-30 cm víc, i víc klidně. Takže to tady skoro ani neteče, jinak je to tady hodně proudný. Předtím jsem nachytal spoustu cejnů, kolem asi 15-20 kusů právě na ten feeder, který mám tadyhle. A pak se mi povedly teďkon dvě podoustve a jeden kapřík, já vám tady dám když tak fotky. Já jsem na rybách s tátou, který teda nechytá, ale občas se mnou na ryby takhle jede, když má dovolenou v práci. Takže úplně tolik netočím, ale teď jsem si řekl, že pro vás natočím aspoň takovýhle krátký info a potom si nasadím třeba GoPro kameru a něco se vám pokusím i natočit. Asi teďkon k večeru by mohli brát zajímavější ryby. Přes den to bylo od cejných a teďkon právě přišel malý kapřík kolem 45, ale nádherná ryba. A na tenhle úsek musím říct, že chytit kapra je opravdu hodně těžký. Jo. Není to vůbec nic jednoduchýho. Takže tak, tady mám tu rybičku, dal jsem jí na hlásiče takhle, uvidím no, zatím vůbec nic na ní nejde. Tak přišel mi záběr a myslím si, že to bude další cejňák. Tak to jsem zvědavej. A ne, jo je to cejn, skalák. Těch už jsem dneska nachytal hromady. Chodí hodně ty skaláci, pak chodí klasický cejňák a pak ty podoustve, ale ty moc nechodí, těm se tolik nechce. Pak přišel ten kapřík, no díky, že jsi mě odsákl. Ten je teda divoký tenhle, tak už to má venku, ale pěkný skalák, no a už se pustil sám. Pacholek jeden. Jinak chytám klasickou montáž, 50 krmítko, mým stylem navázaný, návazec 50-60 cm, háček, tam mám 10 tentokrát a na něm červíka, kukuřici, možná tam zkusím dát mini boilies nebo nějakou peletku, ale to asi až později, anebo druhý den, protože jsem tady navíc dní, takže se tady trošku víc přikrmím a uvidíme, co přijde. Tak přišel pěkný závěr a vypadá to možná zase na podoustev. Nebo zase cejn. Ne, je to zase cejn. Malinko větší skalák zase.
Tak pojď. Tak. No, pěkný. Ty skáci to vždycky sežerou. Až ta člověk musí vyndávat peánem. U některých to jde blbě, u některých... No, tomu to šlo dobře. Hop. Tak přišel další záběr a teď si myslím, že to bude podoustev, ale nejsem si jistý. Bude to malinko jinak než ten skalák. Ale ono to může být nějaký bojovnější a je to skalák. Ale nějaký opravdu divoký. Nějaký, co žil víc v proudu. Taky větší, pěkně. Šup. Dneska pořádný vedro. Den druhý. Já jsem opět na stejném místečku. Opět zde, na tom mým krmném místě a uvidíme, jestli se tam najeli nějaký pěkný ryby. A nebo taky ne. Tady na ten prut jsem dal kouli, 20, euforii. Tady mám feeder, červy, kukuřici, všechno možný zkouším. A hážu to tadyhle k tomu klacku, co tady mám, vydržel tu i přes noc, což se docela divím. A něco málo jsem zakrmil, používám tadyhle ten fish protein, krmnou směs od B-Scarpu. Tady je ona. Stick mix fish protein. Je opravdu taková extrémně masová a na tu řeku naprosto ideální. No, já ten feeder asi přehodím, protože koukám, že se to někdy asi zachytlo, protože tam nic nebere. Každopádně dneska je o 5 stupňů víc a večer má přijít změna počasí. Takže jsem zvědavý, jestli to s těmi rybami něco udělá nebo ne, no, ale uvidíme, no. Tak krásný záběr, ohyb. To bude zase nějaký cejn, ale možná větší. Jestli vůbec. Ale táhne pěkně. Tak co pak to bude, jo? Ne, je to poroustev. No jo. To je hned něco jiného. To je hned jiný záběr a jiný tah. Krásná poroustev. Klučina. Hezky vybarvenej. Počkej. No, ten je krásný. Ten se poved. Tak. Nádherný. Šup. Tak. Chodí opravdu krásný záběry. Jedna ryba za druhou. Teď jsem chytil asi 5 cejnů. A teď mám na prutě nějakýho většího cejna. Jo, ten už je pěkný. To je klasický, normální. Včera taky jeden přišel, ale ten vypadá, že je větší. Jo. Ten už je pěkný. Parádička. A je to Janek, koukám. Normálně ty cejni nebojou, ale tady v proudu, jo. Jo, ten je krásný. Ten už se poved. No, ten je pěkný, podívejte. Parádní. Tak upaluj zpátky, ty. Nesimuluj a plav. Tak, na druhém prutě jsem dal kouli a měl jsem dvě jízdy, ale to je jízda, že to vezme. A za
dvě vteřiny se zastaví zas. Je to zvláštní. A je tam další. Další cejňák. Ale znovu skalák, jo. Občas se tu objeví nějaký velký cejn, ale většinou berou tyhle ty skaláci jeden za druhým klidně. Klidně jich chytíte 15 za hodinu. Buď takovýhle velikosti, anebo malinko menší. Tak. Tak mám tady takový hezký směs s peletkama, to mi šmakuje. Tak. Házím to jednoduše takhle jenom kousek. Ono to bohatě stačí. Tady jakoby ta větší hloubka je trošku blíž. Zhruba v takovýhle vzdálenosti. A proutek si hezky položím takhle do vidličky a tady na baťoch. A to je všechno. No už tam byl záběr. Ajajajaj. Promeškáno. Tak znova. Pokus číslo dvě. V začátku to bylo pomalý, ale teďkon tam byl ten záběr hned. Se blíží večer, za chvíli na to nebudu vidět, takže pak se na to vyprdnu, ale ještě mám před sebou tak půl hodinku a už tam byl drb. Mohl by přijít nějaká parma. Tady z toho proudu by to nebylo vůbec špatný. Ale je tady tak po kolena, maximálně kousek nad kolena vody, je tady hodně málo teď. A je tam další. To bude zase podoustev. Jo. Krásně bojovná. A další záběr. Tady to jezdí v tom proudu, tady jich je spousta. A tentokrát cejnek dokonce. Tak máme zase dalšího cejnka do sbírky. Zase dalšího skaláka. Že tady jdou do toho proudu, tyjo, to je zvláštní. Tak pojď. No počkej, budeš tady od bahna, tak si to rozmysli. Jestli se budeš mrskat nebo ne. Tak upaluj. Pacholek jeden. No ale jsou tady v proudu, to mě překvapuje. Je tu hloubka sotva po kolena. Ale ty ryby tu prostě jsou. A docela hezky berou, i takhle za večer a skoro za tmy. Krásný záběry. Vidíte, že to krmení tady opravdu do toho proudu výborně funguje. S těma korspeletama. Prostě bomba. Já to do toho krmítka malinko víc utěsňuju tady, aby to tam opravdu vydrželo. Tak. Opravdu jsou tu. Názvím to opravdu takový kousek. Tak. Jsou takový pěkný záběry. Bohužel mi došla baterie ve foťáku, takže vám ty záběry úplně moc nedokážu natočit a teďkom večer by to iž docela blbě šlo. No ale berou.
Mohla by se tady objevit nějaká parma, i když s těma parmama to je fakt těžký. Oni tu nejsou. Dřív tu bejvali, ale posledních 5 let se tu žádná nechytla. Chytají se tu hodně ty porostlé, občas ten skalák. Občas se sem dostane i kapr, ale to musí být víc vody. Tloušti, občas bolínek nějakej. A je tam velký záběr. Obrovský záběr. Jede v proudu. Byl na moje hned útok. Musím za rybou. Tyjo, co to je? To bude pěkná ryba. Tyjo, to byl záběr jako prase. To jsem fakt zvědavý, co tohle je. Díky. Ještě mi od to, aby byl další. Tyjo, co to je? Tyjo, buď je to nějaká obrovská podoustev, ale tam má aspoň 60, nebo je to parma. Ale to torpédo teda slušný. Jede proti proudu. No. Půjdu trošku za ní. Jsem opatrně, je tam malý háček. Ty jo, to je pěkná ryba, co to je? To vůbec nedokážu rozeznat. Jak už je trošku večer, tak není vůbec vidět, co to je za rybu. No. Tady jde pěkně proti tomu proudu. To se s tím nemaže. Hele, už je tady u nás. Zkusíme ji podebrat rychle, než zase zdrhne. Ty, on to je amur! On to je amur normálně. Amur na červy. Tak to jsem ještě nezažil, tohle. Amur v takovémhle proudu a na červy. No tak to je hustý teda. Amur, tyjo. Co tady dělá? V hloubce po kolena ani ne. Je tohle možný? On to je amur, tyjo.
Tak tady bych, to je asi poslední ryba, co bych tady v proudu čekal. Na kam jedeš? Tam nejeď. Noční zdolávačka. Tak to bude můj první amor tady z řeky. Hele, už ho tady máme. A ještě ne. Ten prout mu hodně pomáhá, no, na ten feeder. Tak už pojď. No, ale má tak 70, no. 60, 70. Něco mezi. To do tohohle podběráku to bude sranda. Tak už pojď. Blíž. Ještě kousek. On nechce jít proti tomu proudu. Hajzlik jeden. Jako... takhle ho podebrat, tyjo, to ještě do toho malého podběráku. Ještě proti tomu proudu. To fakt není žádná sranda. Ještě ho sem navíc, tyjo. Jo, mám ho. Amur, tyjo. To snad není pravda. Tak. Dám ho tady na trávu, tady se mu nic nestane. Amur na červy. Tak, jak to máš píchnutý? A na pean to bude. No. Dobrý. Je to amur? Jo, jo. Ty brdo, tady dole. No. To je teda... to je neuvěřitelný. To je jako to říjadlý. To je neuvěřitelný. Krásně, parádní. Ten je ten. To samý věc. Krásná ryba. To má 60. To má, no. 60. No, 4. Tak nějak, no. Tak, ale skája. 6 a 4, kalíži. Já zkusím změřit, no. Rovnej šede, no. Fakt to? Jo. No, byť tak, teda. Rovnej šede. Ten je krásnej. Ohromnej bolem, ohromnej. Ale, no ale tohle to je určitě bolem, ale ten si z nás různý dal stranu. Jenom stranu, fakt. Tak. Tak aby já se půjde na dělat, tam se služila z okolí. Na povědělák, tak kráska a služila z okolí. Jako se si myslí, že dát jeden dobrý všechny. Parmy nejsou vrtí. No ale parmy jsme nechytli. Ale možná poslíšil. Kapi, hodně rádi. Čau. A už plave. No.